Je to právě 5 let, co jsme na trh přišli s unikátním konceptem bankovních služeb pro náročné bonitní klienty. Během těchto 5 let jsme narostli z téměř nuly na 22 000 klientů, což samo o sobě potvrzuje, že poptávka po službách pro náročné klienty zde byla a věřím, že i do budoucna bude. Začínali jsme ve 3 Premier centrech, dnes jich máme v 16 místech, kde jste vy, naši klienti. Pečujeme celkem o 90 miliard bilanční sumy. Výrazně jsme také rozšířili výhody v rámci Premier Benefit klubu pro vás, naše klienty. Naše služba urazila kus cesty a my budeme rádi, když nám ji pomůžete dále rozvíjet. Ať už formou zpětné vazby v rámci pravidelných průzkumů spokojenosti, anebo osobně v našich Premier centrech. Děkuji vám za vaši přízeň a chci vás ujistit, že uděláme vše pro to, abyste byli spokojeni i nadále. Hodně štěstí s Erste Premier.